Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Nesvačilová. Petra Nesvačilová, herečka, režisérka dokumentárních filmů. Taková velmi aktivní. Žena byla tady asi před 9-10 lety. Je jako já taky před 10. Ano, my to takhle po 10 letech zveme znova, ale... Já jsem viděla, paní Blanka mi všetě ukazovala modely. Ona je má sebou? Ne, ale právě takhle v katalogu mi ukazovala modely a musím říct, že jsou moc hezký. Já jsem si tam vybrala takový duhovaný šaty. Jste si vybrala? Tak jako očně. Duhu, to jste mi neříkala. Očně, no, očně ukažte, který. No. Ukažte, který jste si vybrali, tak, no. Dobře. Já vám hned zjistím, duhovaný, jak to vypadá. To bude oheň asi. Já teda... Oheň. Ne, elementy. To bylo takový, jak jsme se tam shodli. Nejhorší by bylo, kdyby je měla hodně ráda. A jestli je dělá ručně. Jo, jakože bych šanci měla... máte u továrních výrobků, který nesnáší. Jo, jo, že bych měla smůlu. Je, to je oceán. No, oceán. Velmi ráda, že jo. Představte si, že jsem mi řekla, co, že to nemám ráda, tuhle kolekci. Jste řekla? Ano, že jsem to řekla. No tak to je za 60 přísala. Litrů jenom. Jo. Řekla, že tak. To není moje parketa, ten oceán. No tak Petro, to já jste vyhrála. Ne, já jsem ráda. Máte krásný šaty za babku. Já děkuju za šaty. Tak jo. Tak no ale měli bychom říct, vy jste teďko měla, teď to šlo nedávno v televizi, že jo, velmi nedávno, ale v jiný. Dokumentu, to se mi zdá zajímavý, který se jmenuje... Zákon Helena. Zákon Helena a který se vlastně věnuje, my tady z toho, my si máme ukázku. Mm-hmm. Který vlastně se snaží mapovat slavný Berdychův gang, že? Mm-hmm. Nebo tu historii Berdychova gangu. Tohle je to asi ukázka taková, jenom kousek nebo upoutávka. Ráno v 6 staneš, jdeš do práce, přijdeš ve 4, na konci měsíce zabereš 10 000 a půlce měsíce nemáš co jíst. To jsme nechtěli. My jsme za 20 minut vydělali 4,5 milionu. Měl jsem skoro celý ÚOOZ na vyplatní pásce. Platil jsem si ty nejvyšší policajty, oni to moc dobře vědí. Ti někteří lidé, kteří oni unesli, tak málem to nepřežili. Byli jim rozbíjený kladivem nohy, do dneška z toho mají traumata. Jediná, která nás dostala, policistka byla Kánová. Ta nás ponášla 7 let a ta nás dostala podle pravidel, tak jak to mělo být. Prostě ona nás dostala. To je ta policistka, že? Ano. Helena. No to je obdivuhodná dáma, ale tam je zajímavý, jak na začátku říká, to jsme nechtěli, je takový jako hrdej na to, že se nedřeli na hodně peněz a má si z toho takový sám pozitivní pocit. A to je jeden z těch... Gangsterů? No, ano. A jak jste se k ním dostala? No já jsem se k ním dostala tak, že já jsem původně chtěla natáčet takový jako portrét o Heleně Kánové. A potom posléze, když jsem si dělala rešerše, tak jsem se setkala s Jankem Kroupou, který právě jako mi řekl, ať se taky jako seznámím s někým z podsvětí, abych věděla vlastně, proti čemu ta Helena bojuje už jako, nebo bojovala 20 let. No a tak já jsem jako, tak jsem si řekla, jo, tak to je zajímavý a jasně, tak on rovnou zavolal od stolu Samopálníkovi, protože právě i Heleně a Tomášovi Gregorovi pomáhal na tom celém případu takzvaného Berdychova gangu. No a Samopálník řekl jako... Pardon, Samopálník, to je jméno? Jo, to je přezdívka. Oni jsou přezdívka. Tam, to jsou jich přezdívky, aha. No. A Samopálník byl ten, kdo vás uvedl trošku do těch kontaktů? No, tak to byl první jako Samopálník a potom vlastně ty gangstři mezi sebou tak jako... A jaký to bylo s takovýma gangstrama si povídat, je zvláštní? No, zvláštní to je, no. Jako, ono to je zvláštní a je to zároveň paradox. Protože vy vlastně, nebo i ten celý film pro mě je o tom, že tak se jako snaží ty hranice mezi dobrem a zlem, podsvětí a náš normální svět. Ale zároveň je to i o tom, že ty lidi jako normálně jako fungují, ale zároveň vám říkají úplně jako šílené věci. A, z jejich jiného světa. Z toho jejich jiného světa. No ale to se ví všeobecně, že vlastně zásluha to byla tý paní Heleny a ještě to jeho kolegy. Ano, Tomáše Gregora.
Tyhle dva, pan Gregor a Helena Kánová. A paní Kánová. A ona už není u policie. Ona teď dělá na cizinecké policii. A proč dělá na cizinecké policii? Protože, no, to je jako, právě to je, to byl vlastně důvod, proč mě to jako zajímalo natáčet kvůli té Heleně, protože ona za to, za těch 7 let té práce, kdy jí vyhrožovali smrtí, no, no. Mafiáni. Ona byla první na ráně, že jo? Ano, tak ona dostala za to 10 000. Dostala 10 000 jako prémie? Jako odměnu. Jako odměnu, to no, je hezký. No, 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 10 000. Jo, to možná bych se stal gangstrem. No, je to doporučení, no, na život. No dobře, tak... A dostala potom hodnost majora, ale tím, že se měnila legislativa... Jo, byla zase nějaká rekonstrukce policie. Rekonstrukce, protože, no, to bude to jako složitý, ale v podstatě, když já to jako zjednoduším, tak... Policie ji neocenila. Tak jí zase toho majora vzali, protože... Oni jí to vzali, no, zase toho majora. Tak jí to vzali. No, ale oni sami ty gangstři říkají, že ona je ta hlavní, kdo je dostal vlastně. Nebo oni o ní mluví jako o té hlavní osobě, která je vlastně dostala. No, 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 tak ona je to spolupráce, tam ještě bylo jako spoustu jako jiných lidí, no, ale... No, to věřím, ale ona byla ten hlavní... No, tak jako ano, byla ten hlavní, no. No a pak je tam zrovna tak zajímavý, že tam je slyšet hlas toho gangsta, který říká, já jsem si platil ty nejvyšší policajty, oni to moc dobře vědí. Ano. A to jste nevypátrala trošku? Vypátrala, to dokonce, já jsem i s nima chtěla mluvit. S těma policajtama? Ano, já jsem oslovila, jsem napsala. A oni mi teda řekli, že se mluvit nechtějí. Prosím vás. No. To je překvapení. No, no, že... Oni vám řekli, že s váma mluvit nechtějí. No, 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 nechtějí. A vy jste se chtěla zeptat na co? Kolik jste dostal? No, jak jako, to... jestli to je pravda, nebo jak jako oni to vidí. A v podstatě ten celý film je spíš jako o tom, jak ty lidi jako smýšlejí, přemýšlejí, jaký mají hodnoty, protože to je jako všude na světě, je tak jako... No a vy, když jste to takhle viděla, ty gangstry, tu policistku s tím panem policistou, takový dva hrdiny toho příběhu, se zvláštním teda průběhem, a znáte dneska už ten výsledek, že jo? Tak oni zavřeli řadu z toho gengu, že jo? 50 vlastně, pane, no. 50 a nejvíc dostal ten pan Berdych, nebo kdo? Jo, ten nebo vlastně dostal 16,5, nebo 15. No tak, ne. No, no, ale pustili ho. Už ho pustili. Už je venku. No, no jo, vlastně to psali noviny, no, no, no. Tady byla událost. Protože tím, že tam byly i ty, ta policie se dala na stranu těch gangstrů, že a pomáhali. No tak tím ten případ jako vlastně byl známý, že oni měli velkou část kolegů u policie. O to cenější je to rozkrytí těma dvěma policistama. A to do ocenění těch dvou jako je důležitý signál té společnosti. Když to dopadne, jak to popisujete, tak to je výsměch. No, tak to je taky jeden z důležitých motivů vlastně toho filmu, že jak jako ten systém nebo ta policie celkově, jak se jako zachovala k lidem. A to není jenom policie, to je stát. No, ano. A to právě, já jsem i jednou říkala Heleně, jsem říkala, hele, ty kdyby si třeba byla v Anglii, tak já nevím, učíš, předáváš své zkušenosti. A ona se tak jako na mě podívala, usmála a říkala, no jo, ale kdybych byla víc na východ, tak jsem možná mrtvá. Tam se právě i stalo, že samozřejmě po toho případu odklonili, ano. A oni už potom na vlastní pěst na tom pracovali. To odklánění, to tady má velkou tradici. No, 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 tam se to odklonilo. My tady odkláníme a rekonstruujeme policii vždycky, když hrozí, že by na něco přišla. A tam právě ještě byla jedna věc, že ten celý případ jako šel až do těch nejvyšších vrstev. Jako, ale mě bohužel vlastně... Možná policista. Ale tam to už je tak složitý, že vlastně ono už to nastíněný, že ten někdo z toho systému, ten policista nebo detektiv se dá na tu stranu, stačilo, nebo ne, nestačilo, ano. Ale šlo to ještě vejš mnohem, no. No ne, protože všude šlo o peníze, ne? A o moc. O hodně peněz? O hodně peněz a o moc. A těch peněz kolik tak? Já jsem to i počítala. My jsme to počítali, tyjo, asi třeba 50, 60 milionů. No. Postupně? Postupně, no. A to trvalo řadu let, čo? 7 let to trvalo. 7 let. Fungoval ten
No tak ten Berdychův gang, ten fungoval, tak ono to bylo jako složitější, ale fungoval, nebo ta celá pavučina, to fungovalo třeba od 90. let a vzniklo to právě Discolandu Silvie. Discolandu Silvie. A tak jako tam se už tak jako seznamovali a teď to se vrstvilo. Vrstvilo, prorůstalo. Prorůstalo až do roku 2004, kdy vlastně dopadle už se řešil soud a tak. No a myslíte si, že jsme se toho zbavili? No, tak... Nemyslím Berdychova genku a to... No to je... To právě si myslím, že ne, no. Petra Nesvačilová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Češím se s vámi za týden na shledanou. A teď prosím kapela Jelen. Chodím světem už pěkných pár let, parným létem i zmrzlej jak led. Zjistil jsem, že lásku smím dávat i vzít. Nikdy jsem nešel tou cestou, kudy ty musíš jít. Viděl jsem i místa lepší zapomenout, kulky vzduchem hvízdat, těla po vodě plout. Někdy si až říkám, jestli mám právo žít, a to jsem nešel tou cestou, kudy ti musíš jít. Buď klidná jako voda, ale silná jako proud. Skála se ti podá a zbavíš se všech pout. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh. Když tančíš po kamení bosa, svět máš na dlaní. Život někdy umí lidem naložit kříž, ale ničeho se neboj, jsem tu s tebou, vždyť víš. A i kdyby nás ďábel chtěl na rohy vzít, spolu půjdem tou cestou, kudy ti musíš jít. Tak buď klidná jako voda, ale silná jako proud. Skála se ti podá a zbavíš se všech pout. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh. Když tančíš po kamení bosa, svět máš na dlaní. Buď klidná jako voda, ale silná jako proud. Skála se ti podá a zbavíš se všech pout. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh. Když tančíš po kamení bosa, svět máš na dlaní. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh, když tančíš po kamení bosa, svět máš na dlaních.